Ahoj děti, podíváme se na stranu 57 násobení mimo rozsah malé násobilky. Otvírám úvodní žlutý rámeček, který mi vysvětluje, jak vypočítat příklad 18x6. A já se podívám na video, kde to bude vysvětleno podrobněji. Takže příklad 18x6 znázornění. Jak pak 18 sloupečků krát 6 řádků. Kolik je to čtverečku v tomhle obdélníku. Tak jak se to vypočítá? 18 rozdělíme na desítky a jednotky. 10 a 8. A každou část vynásobím 6. 10 krát 6 plus 8 6. 10 krát 6 rovná se 60. A k tomu přidám 8x6, čili 8 sloupečků po 6 řádcích. 8x6 rovná se 48. No a teďka sečtu. 60 plus 48 rovná se 108, takže 18x6 rovná se 108. Dobře, podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, příklad 12 krát 9. Krát 9 plus krát 9. Aha, já musím rozložit. Čili 12 krát 9 já rozložím na 10 krát 9 plus 2 krát 9. 10 krát 9 rovná se 90, 2 krát 9 rovná se 18, 90 plus 18 rovná se 108. Další příklad. Jak rozložím 16 krát 7? Rovná se 10 krát 7 plus 6 krát 7. 10 krát 7 rovná se 70 plus 6 krát 7 rovná se 42. 70 plus 42 rovná se. 112. Tak, tohle si myslím, že není zas tak těžké. Takže 18 x 8, jak to rozložím? Chvíli počkám. 10 x 8 plus 8 x 8. A protože násobení má přednost před sčítáním, takže nejdříve násobte. 10 x 8. 80. 8 x 8. 64 a teď se číst. 80 plus 64 rovná se 144. Takže ještě jednou. 15 krát 9 rozložíme na 10 krát 9 plus 5 krát 9. Nejdříve násobíme. 10 krát 9. 90 plus 5 krát 9. 45. Takže to se rovná 90 plus 45. 135. Tak, a teďka už více sami. Pomůžu jenom s rozkladem a potom počkám. 12 krát 5. Rozložíme na 10 krát 5 plus. 2krát 5. Vynásobíme. Plus tohle to rovná se 60. 10 krát 5 bylo 50 plus 2 krát 5 10. Tak, tohle bude těžší. Tak uvidíme 19 krát 6 rozložte na 10 krát 6 plus. 9x6. Vynásobte a sečte. Sečtěte. Rovná se. 114. Protože 60 plus 54. No a ty další dva si zkusíte sami, my překontrolujeme, jestli jsme to vypočítali dobře, vypočítali jsme to dobře. Já si myslím, že na takhle velkém násobení nic není, jenom umět pořádně násobilku.